Hra, zpěva a tancuje pro vás folklorní soubor Senior Vršatec z Dubnice nad Váhom. Thank you.
zmatení, nebo naopak někteří, že jste právě teď přišli, protože navzdory nepřízní počasí jedeme podle harmonogramu a scénáře letošního festivalu, což znamená, že jsme se dostali k úplnému závěru. O ten se postará milý host, jsme-li mezinárodním folklorním festivalem, tak to bude host ze Slovenska. Pojďme tedy přivítat posledního hosta, toho hlavního ze Slovenska, senior vršatec Dubnice nad Váhom. Oh,
velké poděkování, to si připravil prezident festivalu, který za malý okamžik přijde, nicméně za vás díva bych poděkoval všem účinkujícím, které dnes reprezentuje tedy senior Vršatec. A byla jich spousta, byly to desítky, stovky účinkujících, starších, komerčních, prezident Mezinárodního folklorního festivalu v Brno, Milan Zelinka. Zastavím to, co bych vám na začátku, ale než řeknu tu kouzelnou nebo zaklínací větu, taky strašně rád poděkoval nejenom všem účinkujícím, ale vám divákům, protože vy jste dneska nepromokali. Zatímco cymbál klasik s Daliborem Štruncem nejen nepromokali, ale jiný antistresový, protože když jim mluvíte stan, tak prostě oni hráli dál, jak kdyby se nic nedělo. Jiní by odešli ze scény. Tak ještě jednou veliký dík vám věrným, co jste zůstali. Děkuji Vršatci, děkuji všem kolem mě, děkuji Tomášovi, který se už někam ztratil. A já teď jenom řeknu, že 31. Mezinárodní folklorní festival Brno 2020 tímto okamžikem končí. Naschledanou za rok. Děkujeme tomu domu, hej, děkujeme tomu domu, že jsme mali dobrou vodu. Hej, děkujeme tomu domu, že jsme mali dobrou vodu. Dobré sa tu všetci majte, hej, dobre sa tu všetci majte, s Pánom Bohom ostávajte. Hej, dobre sa tu všetci majte, s Pánom Bohom ostávajte.